Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul and seal your doom tonight. Sám. Po 7 letech, 4 měsících a 11 dnech. Ano, takhle přesně si to pamatuji. Ten den, kdy jsme se poprvé políbili, bych totiž nikdy nezapomněl. Nosím ho v hlavě stejně pečlivě, jako datum narození mojí máti. Táta mámu v mých 14 letech opustil, než jej krátce na to stihla mrtvice. Jakožto jediného mužského v chalupě, popřát matce bylo mou úlohou a povinností. A běda, když jsem někdy zapomněl. Celý rok mi byla schopna to vyčítat. Byl konec srpna, ještě dost teplý na opožděné podvečerní procházky. Seděli jsme u řeky, na druhé lavičce směrem od mostu. Pohled na hladinu řeky nám zastírala hejna komárů. Jeden vedle druhého jsme pozorovali západ slunce. Chvíli jsme povídali, chvíli jen tak mlčeli. Uvědomoval jsem si vzácnost té chvíle, protože jsem se musel sakra snažit, aby setkání s ní vůbec dopadlo. Omámen citem byl jsem tehdy přesvědčen, že bych šel přes hory a přes doly. Třeba až na samý kraj světa, kdyby to bylo nutné, abych strávil pouhé jedno odpoledne po jejím boku. Tehdy v srpnu, před 7 lety, 4 měsíci a 11 dny, ušel jsem kus cesty a vyvinul nemálo úsilí a přání se mi splnil. V ten daný okamžik patřila jenom mě. Často na ten den vzpomínám a ještě častěji se mi o něm zdá. Navštěvuji během spaní místa a města, jež jsme spolu prošli ruku v ruce. Znovu držím její drobnou ruku a vedu jí, než ona rychlým krokem vykročí vpřed a vede mě. Vždycky musela chodit aspoň o ždivec rychleji než ostatní. Těkala očima a mluvila o všem, co poutalo její pozornost. Veden její rukou o krok pozadu, prošel jsem s ní nespočet míst a nevím ani, na které vzpomínám raději. Také už mi dnes ve vzpomínkách všichni splývají. Když se mi o ní zdá, jsme obvykle v jednom mě neznámém městě, němž vídám všechna ta krásná místa, co jsme spolu navštívili. Jak chladná bývají potom probuzení, když promnu oči a vidím, že lůžko vedle mě je prázdné. A ruka, co celou noc ze spaní svírám s propletenými prsty, je moje a ne její. Ještě chladnější ráno bylo ale to dnešní. Probuzení. První den konce. První den mé černé kapitoly, na kterou, až budu jednou vzpomínat, jak jsem se z toho všeho snažil vzpamatovat a málem přišel o rozum, nebudu nikdy hrdý. Poprvé jsem strávil noc ve svém novém bytě, pronajatém 1+1. Životní změna přišla na kvap a zastihla mne v ne zrovna dobré chvíli a tak cena za nové, skromné bydlení jen pro mne byla rozhodujícím faktorem. Čertvem mizerná okna, co protahují, podkrovní tašky, co vyvětrurá musí. Třeba že nepěkný byt, ale za to cenově dostupný, stal se mi novým útočištěm, než se trochu vzpamatuji a přijdu na to, co se sebou. Péra ve staré matraci mne již tlačí v bok a otáčím se proto na druhou stranu. Cítím, že spaní na proloženém placatém polštáři mi neudělalo dvakrát dobře a krk mám celý stuhlý. Opírám těžkou hlavu o zmuchlanou peřinu a pohled mi spočine na nevybalených krabicích, popsaných slovy pracovna, kuchyně a obývák. V tak malém prostoru nevím, kam všechny ty věci dám. Pracovna, kuchyně i obývák budou muset tvořit jednu místnost spolu s rozvrzalou pérovou postelí. Černá píseň na stěně za krabicemi poutá mou pozornost, když pokoj zalije světlo z ulice pronikající škvírami zaprášených žaluzí. Slunce vychází. Zdáli slyším cinkot tramvaje a v domě tu a tam prásknou dveře, jak raní ptáčata vylétají ze svých obydlí. Mě čas netlačí, ale bydím si v posteli. Po událostech posledních dní jsem rád za tento okamžik klidu. Je mi teplo, postel je jakž tak měkká a kromě sveřepé bolesti v namožených trapézách je mi dobře. Bolest zádech neutichá. Skřečí se otáčím znovu na bok. Peřina šustí a péra vrzají. Zatuchlina neprané peřiny nepraští do nosu. Jakoby je někdo nepral měsíce. Raději ani nevědět, kdo zde ulehal přede mnou. Zavírám oči a znovu propadám blažené ospalosti, ale dupot sousedu opatrovýše mi nedovolí znovu usnout. A tak jen zírám do stropu a poslouchám, co se u nich děje.
Děti vstávají do školy. Slyším ženský hlas, jak na ně volá. Sprcha. Cinkot nádobí. Hlasy. Smích. Jak ti se mají? Mohl bych dnes ležet celý den a nic nedělat a nikdo by to nepoznal. Nikdo by si nevšiml. Nikdo by mě nepostrádal. Skřečí se, zvedám z postele a prohýbám krk sem a tam. Ano, je to trapéz, stoprocentně. Bolí to často, ale dneska jako čert. Bos stoupám na studené místy děravé lino. Dosud jsem si ani nevšiml, co bordelu tu je na zemi. Na nohy se mi lepí dlouhé stříbrné vlasy, bůh ví čí. Aspoň vytřít tu po sobě mohli. Koupelna je jako jediná v bytě vcelku udržovaná. Evidentně se pustili do rekonstrukce, kterou už nestihli z nějakého důvodu dokončit. Staré kachličky jsou ze stěn strhané, ale nové chybí. Sprcha nová je, podlaha také, záchod nikoli. Co mne ale zaráží, je špinavý obdélníkový obrys na stěně přímo nad umyvadlem. Jakoby v tom místě visel nějaký velký obraz. Nebo zrcadlo. Skoro metr vysoké. Koukám vlevo i vpravo, ale někde tu zrcadlo nevidím. A koupelna zrcadlo přece musí mít. Omítka na stěně nad umyvadlem je oproti zbytku místnosti jasně bílá. Určitě na tom místě viselo nějaké zrcadlo. Třeba se jim při opravě koupelny rozbilo. Zaplať pán Bůh, že aspoň voda teče. Dokonce i teplá. Boiler na chodbě hučí, záchod splachuje, sprcha sprchuje. Možná ne nejhezčí byt, ale je to k přežití. Už včera při příchodu upoutala mou pozornost velká černá skříň v úzké předsíni. Skříň tak mohutná, že zabírá polovinu chodby. Z černého dřeva, vysoká ke stropu a celá křivá, připomíná na první pohled spíš rakev. Asi bylo škoda ji vyhodit. Je z kvalitního, hádám, ebenového dřeva, ale straší tam na chodbě a akorát překáží. Mohutné dveře skříně nepadají, sotva se jí dotknu. Z jejich útrop mi padá k nohám stoch starých novin. Ještě hlouběji ve skříně nacházím starý bakelitový telefon, tak ze 30. let. Sluchátko utržené, dráty obnažené. K čemu jen schraňovaly takové staré harampádí? Vzadu ve skříni je ještě něco. Sahám po mohutném, blištivém rámu a nacházím staré zrcadlo. Je obrovské a krásné, zdobné a honosné. A jak jsem i tušil, pasuje do obrysu na stěně v koupelně. Bude to ono zrcadlo, které v koupelně dříve viselo. Jen nevím, zda je zrovna koupelnové. Takový honosný rám, jak pro obrazy dávných mistrů dělaný, a měl by viset v koupelně. Snad, než si pořídím nové, vlastní. Věším zrcadlo na titěrný háček ve stěně. Snad ho udrží. Zrcadlo visí rovně a pasuje přesně do obrysu. Při pohledu do něj ale překvapením stuhnu. Poprvé od včerejšího večera se na sebe dívám a nemohu věřit vlastním očím. Takhle bledý jsem se ještě nikdy neviděl. Snad je to jen ze stresu. A taky jsem moc dobře nespal. Nebo na mne i něco leze, nevím. Vyplazuji na sebe jazyk a strnu šokem. Je celý fialový. Fialový, jako jsou fialové kruhy pod mýma očima. Něco tu nehraje. Dívám se na svůj obličej zblízka a vidím popraskané žilky kolem očí a na nose. Co se mi to jen přes noc stalo? Leze na mě nějaká nemoc? Nebo je to jen důsledek extrémní únavy? Dívám se na hřbet svých rukou a ty se mi zdají být úplně v pořádku. Nejsou vůbec bledé, mají normální, zdravou barvu. Ne tak ale jejich odraz v zrcadle. Podívám-li se na ně do zrcadla, jsou stejně bílé, jako má pleť. V trenýrkách a tílku si prohlížím svou figuru. Je chřadnější, hubenější. Na nohou pozoruji v zrcadle podivné fialové skvrny, velké jako mapy. Asi jsem se zbláznil. Vlastním pohledem kontroluji holeně a stehna a žádné fleky nevidím. Je to tím zrcadlem? Skláním se k oknu a studuji zblízka svůj odraz ve skle, ale příliš dobře se v něm nevidím. Běžím proto pro telefon a kontroluji svůj vzhled předním fotoaparátem. Na displeji vidím svůj obličej normální. Nohy taktéž.
Znovu se stavím před zrcadlo a všímám si všech možných podivností. Nade vší pochyb vypadá můj odraz v zrcadle jako stižený vážnou nemocí. Neřekl bych starší, ale trochu pohublejší. Vlasy má stejné, tílko i trenýrky vidím v odraze rovněž totožné se skutečností. Ale co ta bledost obličeje a ty fleky na nohou? Nacházím několik fialových skvrn i na levé paži. Nemám tušení, co znamenají. Chci si prohlédnout i záda, ale stuhlý krk mi nedovolí zcela otočit hlavu. Dívám se, kam mi pohled dosáhne, ale na zádech nevidím nic. Všimnu si ale něčeho podivného za mou hlavou. Nedokážu přesně říct, co to je. Rukou šmátrám za svůj krk. Nic nenahmatám. V odraze ale co si vidím. Jdu k zrcadlu blíže a studuji černý předmět za mou hlavou. Je to tyčka. Jakoby čnějící z mého krku. Nebo ze zad. Z trapézu. Otáčím se kousek v bok, co mi stuhlý krk dovolí. Nyní ho vidím jasně. Je to šroubovák. S černým madlem. Takřka celý zaražený do mého krku.